Minule jsem jako Batman porazil mistra Freeze. No jo, že to není jediný kriminálník, takže jdem se vrhnout do nuhle na dalšího. V jednom nově videjka, dneska tady máme další pokračování z Batmana v Minecraftu a dneska lidi, co jsem se tak koukal, tak bychom měli samozřejmě jít po dalším kriminálníkovi a další, kdo se nám tady hned nabízí, tak je Penguin. Nebo je tučňák, nebo jak mu vždycky přezdívá, nebo vlastně ho pojmenovává ten Batman, tak je to tak nějaký ten Cobblepot, v podstatě to je jeho jméno, mám dojem. Tak či tak, teda tučňáka bychom teda měli evidentně najít v tom jeho krásném klubu, který se jmenuje Iceberg Lounge, což je taková celkem jako dost profláká lokace, co se týče toho Penguina. Takže já jsem celkem zvědavý, jaký to bude, jaký bude i boss fightík s ním, jaký tam bude mít enemáky, tady si můžete všimnout, že jaký v podstatě on má jakoby nějaký svoje komplice, takže všichni evidentně na sobě budou mít nějaký vězeňský úbory nebo co, a to nějaká dokonce slepice. Ale jsem to fakt zvědavý, jaký to reálně bude, pokud se vám samozřejmě bude vrejko líbit. Budu moc rád, když hodíte like, když samozřejmě se podíváte i na můj merch, kde máte popisku videjka, anebo když se samozřejmě mrkněte i na můj Instagram a hodíte mi tam follow. Tak či tak, ale já se dneska můžu samozřejmě hned na začátek lidi portnout do té lokace, do které my momentálně teda musíme jít a nemusíme tam samozřejmě jezdit tím autem, protože to byla docela velká zdržovačka. Takže já vylezu hezky tady nahoru, tady si samozřejmě vlezeme do toho portálu. Počkej, si vlastně musím zvolit, ne? Jo, počkej, interacting, takže počkej, pravý tlačítko, nějak mám do toho vlézt, nebo jak to mám jako chápat, počkej, ne, tady do té lokace můžu. Aha, tak ne, tak já se tam nemůžu teďko portnout, já jsem si tam mohl portnout teďko nově tady do tohohle Freeze, jenom díky tomu, že jsme ho porazili, anebo že jsme tam interagovali s nějakým určitým bad signálem. Takže, pokud to chápu dobře, stejně si to auto tady teda musíme spavnout a momentálně teda tam musíme se nějak dostat. Takže já si tady samozřejmě spavnu auto, už se mi tady hezky krásně, s tím jsem nepočítal. Tak už jsem teda konečně tady a jdem teda momentálně dojet do té lokace, tak já jenom doufám, že to nebude nějak dlouho trvat, co jsem se tak koukal, tak by to mělo být docela daleko, protože když se podíváme na mapu, tak my jsme nacházíme tady dole, no ale to by nemělo být tak daleko zase na jednu stranu, jak ještě bych to tady teda nějak jako bobil, tak bychom se tam teda měli už snad jako v rychlosti dostat. Dokonce jsou nějaký už enemáci, mějte se hoši, pomalu, ale jistě se prostě teďko dostávám do té lokace, kde má být právě ten Penguin, takže doufám, že už tady za chvilku uvidíme nějaký ty jeho komplice. Vypadá to, že už momentálně teda se tady asi začínají objevovat. A tady lidi dokonce i nějaká zase bedna, tak já ji schválně teďko tady otevřu. Uvidíme teda, co z toho samozřejmě jako dostaneme. Nějaký bloky, cool. Takže bloky, když tak potom samozřejmě můžu potom dostat, nebo můžu je využít při nějaký stavbě právě v nějakém tom, ten týpek tady, v tom Batcaveku, tý Batcavece, takhle to chci říct. Ježišmarja, týpek, kámo, který vypadá jako Penguin, ale je to skeleton, ježišmarja. Ok, jak na to kečko koukám, tak momentálně teda jsme zase jako předtím momentálně tady uvízlí, jo, a já se mu teda musím dostat za tím Penguinem, počkej, když já možná půjdu tudy, tak se pomalu, ale jestli k němu nějak teda jako dostanu, počkej, já teda s těma tady nechci nějak bojovat, protože je celkem takový zbytečný, ale čuš na to, tady je už skoro lokace, jo, tady, to je ono, Iceberg Lounge, takže sem se momentálně máme dostat, protože tam už teda Penguin na nás čeká, Grand Reopening, takže on to teda znova otvírá, Penguine, pojď sem, ty jsme tu, jak to zničili, a teď si mě všimnul, kámo, on někam, kam jdeš? Vážně jsi zapl... Vážně? Dobře no, takže on mi zdrhnul. Skvělý, počkej, nemůžu já se dostat teda taky za ním? Ale můžu! Ne, nemůžu. On to vypl. Kurňa zmetek, já jsem se tam chtěl dostat taky. No nic, já na to kašlu a jdu samozřejmě dovnitř, že se teda dostat sem. A já tady evidentně budu muset asi pozabíjet všechny ty jeho kumpány, protože nic jiného mi podle mě jako nezbývá. Takže kumpáni, pojďte sem hoši, tak jeden, dámsky, ještě další čtyři, kurňa, počkej, já si vlastně můžu použít ten ledovač, který jsem vlastně získal minule od toho mistra Freeze, takže doufám, že mi jako v něčem pomůže, ty káso s ním, ty ledovačem, to je daleko lepší. My jdeme teda samozřejmě nahoru a uvidíme, co a jak dál. Tady má dokonce svůj krásný autoportrét. Víte vy co? Já na vás zase mám teda z vysoká kašlu. Přesně jak jsem na to potom kašlal právě u toho mistra Freeze. Tam jsem se na to taky úplně totálně vykašlal. A on je ten Penguin tam na druhé straně, on si mě všimnul. A zase zdrhá. To si dělá srandu, ne? Vaše tady musel udělat nějaký takovýhle alarm, já se s ním zblázním. No nic, již mám, vy jdete jako za mnou, děláte se ze mě jako legraci, tak, nazdar, jste mrtví. Proč jsou tady nějaký dveře, můžu já pravý tlačítko?
Ne, takže oni jsou teda zavřený, pokud to jako chápu dobře, no, nebo počkej, no to bych měl možná použít něco. Ne, tak nevím, jak se mám teďko dostat teda tam na druhou stranu, nemám použít právě, ne, taky to nemůžu použít, tak počkej, nemůžu to sestřelit? To by se bylo celkem fajn, kdybych to mohl sestřelit, ale to nefunguje, to je celkem škoda, no. No nic, takže já teda samozřejmě musím jít tady k ním dolů, ižma, tak já se tam jich bylo, ižma, co je tady tohleto? Váš tady po mně budete házet nějaký věci, tak jste se zbláznili? Ižma, kolik vás tady je? Ježišmarja, ok, tohle nejdobrý, musím vás zmrazit, hoši, je vás tady hrozně velká skupina, takže dobrý. Co je sakra tohle? To je nějaký žrádlo, nebo já fakt jako totálně nevím, kudy se tady zase uvíznul. Kolik vás tady je, tak jste se zbláznili, dokonce nahoře nějaká i security, jo. Takže to bych třeba jako nečekal. Počkej, tak možná to jako zpomalit, tak teďko můžu pomlátit onem. Dej jim co pro to? Kurně ne, musím pryč. Musím bohužel po nich začít házet jenom ty beterengy, protože ty beterengy jsou celkem účinně tu dálku. Takže prosím, rychle, počkej, ještě zmrazovač. Tím, že je zmrazím, tak rovnou hezky po nich můžu právě střílet právě ten betereng. To je celkem fajnová věcička, no. Dobré, máme to vyřešený, jsou konečně teďko všichni z té skrku a můžu jít tamhle nahoru teda za tím sekuritákem, tam jak na mě čumí ty krásno, to je obr jak hovado. Pojďme, tady to takhle zavřený, nevím proč. Dobře, já jdu nahoru a uvidíme, co ten sekuriták, jo? Již počkej, Big Burly Bouncer, to je nějaký mini boss ten týpek, tak to, abych to teda teda jak teď samozřejmě zmlátil do té doby, než on zmlátí mě, jo. Dobrý, hele, ještě pár hitů, ještě, dělej, dej mu, mám ho, let's go. Skvělý, takže já jsem teda našel nějaký klíč, to je first floor key, takže jsme udělali v podstatě nějakýho minibose, jakoby z první osoby, no první osoby, z první lokace. A dokonce koukám, že tady bude mít nějaký secret, koukám, jo, nějaký puzzlík, ale počkej, můžu až nahoru. Tamhle, penguin, já potřebuji k penguinovi, dělej, vlez tam, nazdarka. Co to má, kam tu slepici? Co to je? Tohle bude zajímavý. Evidentně tu slepici musím teda nějak dostat, takže teď mi lidi chvilku. Já jdu instantně porazit a uvidíme, jak to dopadne. Ta slepice tady dokonce není tam, jsou dvě, ježišmarja. Počkej, tak já nevím, mám doma prostě tím beterengem to nějak udělat? Takhle, beterengem budu házet doma prostě na féra. Ježiš. Dobře, tak ta slepice umřela na dva hity, to jsem třeba jako nečekal. Tady podle mě nejdůležitější bude to, že jsem se jako skoro nemohl trefit, no. No a teď jak se mám dostat dál, tak mám jít doma na fera tudy zase, nejsou zase zamčený dveře, tak jako tudy zase nemůžem. Tak můžu vylézt tady tudy nahoru někam, tak já to tady teda zase pomlátím, nazdar hoši, pojďte sem. Všechny jsem teďko tam povražil, takže už konečně mám snad klid, to nemám, no. Přicházejí zase další a další, já se z vás zblázním. Tak dobrý, mám zase trošičku chvilku klid, tak co teda můžem dělat tady? Můžu se někam dostat? Jako, na jednu stranu jsem si říkal, že by když tak mohl použít právě ten bedclaw, chápem se, ale nevím, kam se teďko přitáhnout, nevidím, dej teďko ty zlatý věcičky, na který bych se přitáhnul, nebo počkej, můžu tamhle? Ne, takhle to nejde, nebo nemůžu se, počkej, já nějak doletět třeba právě na to pódium, to by teoreticky taky dávalo smysl, jsem teda... Oh, award winning actor, kurňa, to je zase nějaký další boss, kámo, dobře, tak tady tohle bossa musíme teda taky nějak dostat, to je zase nějaký týpek, který prostě tady evidentně asi hraje divadlo, když má ve silný jak sviň, on je silný jak sviň, tak zpomal ho, díky, tak a teď ho doraž, nebo ne, já budu po něm prostě už házet ty beterengy, rychle, dodělej ho. Mám pár hodů a je to vyřešený, ještě jeden, tak a mám další klíč, parádička, otevři si dveře a jdeme dál. Tak prosím tě, co teda teď tady, toto je zase úplně totálně nějaká backstage, což je fakt divný, ale můžu, má je tady dál, jasně, přeskákám to a jdu zase ještě vejš, kámo, můžeš mi prostě říct, kam ten penguin zdrhnul, já jako totálně jako fakt třeba teď nechápu, no nicmé, tady mám zase, počkej, já si vlastně podržím ten shift a tím se mi nahodí takhle ty brýle a já můžu vlastně tady takhle dát dohromady nějaký ten puzzle, nebo jak to vlastně bylo, já už si totiž vůbec nepamatuju, jak se ty puzzle jako dělají, hele, tady je ten puzzle. Počkej, ale jak se tam mám teď dostat? Nebude tady nějaký ten heater zase? Možná, ne, tudy, ne, tak jak se k tomu mám dostat teď? Jako je zajímavý, že některé třeba věci já ani třeba zničit ještě dopasovat nedokážu. Vidíte sami, že tady jsou třeba tady ty kostky, které prostě já teďko nezničím. Takže předpokládám, že potom na to získám někdy v budoucnu nějaký prostě věcičky, jo. Takže teďko s tím nic neudělám. Počkej, tady je zase ten penguin, to je nějaká kuchyně. Ježišmarja, tenhle ten zmetek, no tak toho to bude docela na dlouho. Abych porazil tohle týpka, ty krása, tak to, no, potěš pán Bůh. Počkej, já můžu takhle do něj vlastně z dálky, to je celkem cool a on po mně nemůže.
ty je druhej! Dobré, já ho tady nějak na samozřejmě domlátím, ať mám teda konečně jako od něj pokoj. Dělej, ještě kus, ještě, nice, mám ho. Další slepice je tady, počkej, tak já mám ty slepice zase zničím těma pomocí těch beterengů, že jo, to je problém fakt jako na tu dálku. Nech se trefíte, dobré, jedna slepice, tamhle je druhá, tak, ještě, já mám druhou. Proběhneme nějak úplně totálně v rychlosti tady tu restauraci, protože ta restaurace mi přijde, že je úplně totálně šíleně obří, já nevím. Tamhle další slepice, rychle, zničí, tamhle další slepice. A mě nějaká mu nechápu, proč on má prostě slepice tady, jako, vtfrdík, on se slepicama nemá vůbec nic společného, nebo jo? Jako, maximálně teda jako toho tučňáka, ale to slepice přece není, ne? Jižma, co to je za kuchaře? Co to je za kuchaře? To je nějaký zase boss, on má zase momentálně teda právě nějaký ten klíč na sobě. Ježišmarja, by pětihvězdičkovej nějaký kuchař. Já se s toho zblázním. Dobré, pojď, zmaď všechny, co tady ještě na mě, že to čuměj. Rychle, makej. Dělej, tohle už zničil, Ježišmarja. Počkej, já ho zpomalím. Nazdar, tak a už mě tady mlátit nebudeš, dobře, tak možná budeš, no, tak ještě jednak. Pár hitů už jenom a mám zase vystaráno, rychle ty beterengy, hezky z dálky, jo, to je to nejjednodušší. Potřeboval bych nějakou tu, má nějakou novou zbraň proti ním, ale tak to samozřejmě možná něco získá potom z toho penguina, teda aspoň já v to doufám. Hele, teď to odemknem zase a můžu se zase vrhnout někam dál a tamhle, nebude už tam nějakou finále? Bylo by to celkem fajn, kdyby už tady byl jako boss fight. Jako vypadá to na to, že by to teoreticky boss fight jako mohl být, hele, moc se nemůže dostat dovnitř. První fáze. Co on prosím tě spouští? Cože, co se slepicema? To tady jsem jako nechápal. Capture. Aha. To je jako vážně. Vážně mi chci říct, že já jsem do penguina jednou flákl, a tím jsem ho dostal, jo. To byl celý boss fight. To si se mi děláte srandu, ne? Tak to bylo jednoduchý jak svině. Pozor, ale díky tomu, že jsme ho porazili, tak jsme získali nějaký hacker pet. You have defeated Penguin, he has been taken to the GCPD, jasně, but his gadget has been left behind. Hacker pet, tak co to schválně dělá? On může kontrolovat elektrický objekty, zajímavý. Může třeba otevírat nějaký dveře, nějaký ty ventilačky, které nás dostanou vejš, anebo dokonce laserový miny nějaký, nebo mindry, zajímavý. Počkej, pojďme to schválně vyzkoušet. Tady na to. Cool, kámo. To je hustý, jak můžete otvírat prostě nějaký speciální dveře. On tady má dokonce svůj safe. Chudák, teď já mu to můžu krásně vykrát, ale on tady teda nemá vůbec nic, tak to je teda pěkně trapný, no. Jasně, tady můžu potom jít tady tudy dolů a tím pádem jakoby asi nejspíš půjdeme už ven, ale já bych to tady nejradši jako se ještě prošustroval, jak to tady projel, protože říkej mi, že tady teda jako už nic jiného nemá. Počkej, tady hele, počkej, tady nic, jo, okej. Okay. Tady má nějakou tu ventilačku, nebo tu jak se můžete dostat vejš. A o cože, nahoře se ještě něco bude nacházet. Jo, pozor, tamhle je nějaký ten puzzle. Cool, počkej, dostal jsem se teďko sem, toto mi dej prosím tě do háje, děkuju. Tak, prosím tě, obejdem to, tak, dej si prosím tě ten detektivní mod do hajzlu, tak, děkuju, tak, toto zapni, tak, a přeskoč, a můžu se teď dostat ještě nějak jako veš. A jsem tady! Let's go! Fashion District Puzzle Piece. OK, takže v tom případě teda tady v této lokaci je to úplně kompletně všechno, pokud teda samozřejmě nepočítám nějaký puzzly, ale ty já asi dělat nebudu, ty jsem říkal, že já bych si když tak udělal samozřejmě já jako někdy sám, jo. Nicméně získal jsem Gilded Obsidian, takže teoreticky já se můžu dostat zpátky teda do Batcaveky a můžem to tam nějak dát do toho portálu? Tak už jsem konečně u toho portálu, takže pojďme to tam schválit do toho vměstnat. Počkej, to je ten, dáme nahoru? Jo, OK. Ještě nám zbývají dva. Jeden z nich by měl být určitě u vlastně, přijde, vlastně máme ještě dva bossy. Nebo vlastně ne, my jich máme víc ještě. Tak teďko jsem takovej zmatený, nevím u koho teda momentálně teda jako bude nějaký ten další piece, protože máme momentálně teda ještě 4 boss fighty. Jo, když se na to podíváme, máme tady ještě Harley Quinn, máme tady, jo, potom obě dvě jsou v jednom. Harley Quinn, Poison Ivy, ty jsou v jednom, jo. A pak tady máme v podstatě Firefly a máme tady, jo, jsou taky v jednom. Aha, a Clayface. Dobrý, tak já to teda příště vidím, asi teda na Harley s tou Poison Ivy, protože si myslím, že to bude celkem sranda, ty jsou vlastně takhle v té jedné celé lokaci. A mapa, jasně, takhle mi to teda ukazuje, kde se teďko nacházejí. No, věřím tomu, že to bude zajímavý. Pokud se vám video líbilo, určitě hoďte like a my se příště uvidíme u dalšího pokračování. Tak se zatím mějte, čus.